Takže ahoj, zdraví vás, Crafty.cz a vítám vás u prvního partu gameplay z Killing Floor, neboli nejvíc zombie super návykové hry. A to je všechno, co to můžu vlastně říct, je to prostě prdel. Tak a hned si koupíme něco, takže koupíme si tady dual hand cannony. A prostě, když si takhle tu hru koupíte, já si koupím jenom za pár šupů. Oni, čaute. Tak si dá koupit vlastně za pár kaček. A je to prostě prdel. Je to v celku, jak je to vlastně návyková hra, tak je to v celku hodně levná hra. Když to takhle řeknu, takže doporučuji si zakoupit, je to strašně návykové. Zahrajte si jednu, už nebudete ti přestat. A jde o to, že po tomhle lagu to všechno začíná. Ale ještě to nezačalo. A už je to tady. Next wave inbound. Takhle tohle a prostě na vás naběhají. Jo, tohle je tady vpravo nahoře, vidíte, já znám trošku jiný mod, ale to je podobný. Boom, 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 boom. Tak přebiju. A vidíte, jsou tu i neviditelní. A je to prostě prdel, jenom si zahrajte jednou. A opravdu bych ti představit, to řekl jste po šesté, ale je to prostě sranda. A pak na konci každé, tady tohle jsou nějaký jakože přežijte hordu. Já znám to, že, nebo ono, že spíš prostě vpravo nahoře vidíte, kolika ta vejva zrovna je. A vy prostě máte přežít ty wavy, máte všechny pozabíjet. Zabijte ho! Nech mě, nech mě. Je po něm. Díky, kamo. Tak, nechme přebít. A je tu v celku dost zbraní. Tak, doplním si hápka. A jakože opravdu, nezdá se to, řeknete si to, to je úplná kravina, to bych nikdy nehrál. Zahrajte si to opravdu jednou a prostě bude to hra furt. Nemám zase žádný téma na tohle video, ale už jsem prostě dlouho nenatačil video, tak aspoň něco. A mě došly náboje. Nevadí. Tak přebijem. A tady jsou náboje, tak si rychle vezmem. Ano, jeden zásobník, super. Tak. Pomalený záběr. Bum. Ajajajaj. Aj problém. Nechte mě být. Vole, helpněte mi někdo hoši. Prosím vás. Pomůžete mi? Oni na mě úplně serou. Nevadí. Oh, díky, kamo. Jaký bezik nás zachránil, zachránil nás bezik. Ale prostě dlouho nenatačil jsem videa, já nevím proč. Vždycky, když jsem natočil, tak bylo to nevydatelné, takže jsem se na to vlastně vyprl. Pak. Ale v celku je to taková základní hra, která běží na Source Engineu, takže doporučuji zakoupit za pár kaček. Já jsem k traderovi, tam je trader. Dobrý, ještě mám čas. A tady se jdeme ke traderovi. Čau. A tak, koupíme si. Tohle můžeme teda prodat. A já teda si koupím nějakou dobrou zbraň. Já si koupím buď tady Tomika, anebo spíš. Koupím si tady tohle krásného Tomika. A k tomu tady tuhle krásnou shotgunku. A Golden Hand Cannon si taky nechám. Na co mi jsou peníze? Já jich mám taky dost. Tak, si tady opravíme si
ten, Eny vestičku. A teď máme nádherného Tomsíka s 40 nábojem a nevím proč, když ten zásobník je vlastně nějakých 80. A tento lag je vždycky normální, tenhle není díky natáčení, ale díky této hře. To tam je prostě vždycky. A ještě musím říct jednu další věc. A tohle je ještě jedna, tohle je ten takový chuj nakonec, který ho musíte zabít. A ještě konečně, nevím, myslím, že jsem to ještě neříkal, ale mým starým zdrojem, který byl u... Ty vole, you kidding me, kidding me, kidding me, kidding me, kidding me. Tak byly strašné problémy, že jsem nerozjel svůj turbo režim na procesoru, že jsem mi vždycky vypnul, jsem mi přehrál ten zdroj. Takže, ale teď už jsem si koupil novej. Ne, přemýtal Tomika. Já jsem se na něho blokadu. A ta hudba k tomu je prostě super. A tady ty slow motiony. Užívejte hudbu. A čau, jak se vede? Tak, doporučuji opravdu. Je to prostě dobře vyřešený. Vymyslel to člověk, který je prostě blázen. Proč nás bombarduji? Já nemám životy. Dopěkně. What is that? Jo, nezabili? Tak, životy musím počkat, až se mi tady dole vidíte. Jak dlouho ještě se bude mít doplňovat. Tak to bylo vlastně všechno. Tak jo. No, dáme si ještě chviličku si dáme. A já si na to dám bebičku. Počkejte. Money, money, money. Vlastně se tam. Opravdu, nevím, co to mohlo vlastně ještě říct. Ale je to prostě prdel. Tak, jsem zpět. A tentokrát, pokud se zbavnu, tak uvidíte ty skutečné wavy, které jsem vám chtěl ukázat, ale teď musíme počkat, až dohrává. A tady, Čech, ahoj. Vendelin, ahoj Vendeline, jak se vede? Pozdrav do videa. Vendeline, ahoj. Napíšeme mu. Dra. Do videa. Zpomalen záběr, no. Aldar, vůbec nevím, kdo jste šel. Tak. Zdraví vás, Vendelin. A jsme tu. Tak konečně, tohle jsou ty klasický wavy. Ano, pochod se více. Tak. Máme 300 a... Koupíme si Winchesterovku. YOLO. Tak máme Winchesterovku a tady máme money, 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 teda byl boss, aimo, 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 je. Předíme, tak a počkáme, když tady páni se rozhodnou hrát. Tak. Takže občas mi ještě Vendelinovi budu odpovídat. Takže tohle video vlastně bude s Vendelinem, kterého absolutně neznám, vůbec nevím, kdo to je, ale je to zajímavý, je to Čech. Tak. Šup, šup.
Tak a jdeme na to. Teď začíná teprve metal! Slyšíte tu hudbu? Do metalu. Je to metal. A užívám si to metal. Takže ho nemusím dodávat jako navíc. No dobré, počkáme si na nějakého pana zombíka, jestli k nám přijde. A vpravo nahoře vidíte, kolik ještě zbývá do zombíku, do konce této wavy. Jak vidíte, ještě 27 a jsme tady ve třetí wavě. Nevím, jaká je obtížnost, ale čím více hráčů, tím více zombíků v jedné wavě. Takže to bude prdel. Tak a... Jo. A je to. A wavea vystřílená. Tak, teď si zajdeme k traderovi. Neboli prostě na nakupování, ať si nakoupíme náboje, či nějaké věcičky, ne blbost, věcičky. No prostě, abychom si koupili třeba brnko a takové, abychom se vydrželi víc. Znáte to. Pak je to ještě suprava věc. To já jsem se ztratil, není suprava věc, ale je to ještě jedna suprava věc, že... jakmile tady vidíte tohle, můžete zavřít dveře. A normálně prostě zavařit, aby se ti zombici skrz toho museli probíjet. Tím pádem se můžete zachránit do nějaké doby. Podle toho, jak moc to jako zavaříte tady, když máte 100% a podle toho, kolik ještě jsou mikro toho mlatí, jenže absolutně nevím. Ok, chtělo by to více potvor, ale já nevím, kudy mi to ven, kamu, víš kudy ven? Pomůžeš mi? Půjdu za tebou. A tě budu pronásledovat. Kudy ven? Aj, a už je to tady, je to v háji. Nikdo neví kam ven. Tak zkusíme jít směr trader. Schody, já našel schody, tady, kamo? Jsme tu. A je to tady. Přebím. Tak, tady máme sirénu. Ona řve. Už není sirénka. A rozstřílíme tady na sračky. Jo. A, máme tu jako odolného. A je to fajn. Nech mě. Tak, záchrana. Tak, a přebit. Ale prostě, že to je prostě super vyřešený, je to zpomalený záder všechno. I v multiplayeru. A je po něm. A, pěno směr trader. Čím blíž tam budeme, tím líp prostě. A Vendelin tu je. Je tu Vendelin dokonce první. Pustý. Už tam budem. Jau. O, oh, tak to byl fofer. Eh, sorry. Tak, nakopil se ammo a už bude pátá wavea, což bude docela zabijárna. Takže přemýšlím o něčím jiném, než je Winchesterovka, protože to bude zabijárna. Ale asi co si vezmu je tady kamo shotgun. Prostě tady v této hře to nejlepší volba. To hazí mě. Mi dává peníze. Tak si ještě. Ne, to jsem nechtěl. Já chci. Dální zlaté. Kanóny. Tak. A ještě k tomu si taký bonus zakoupíme mačetu. Jo, tak. Máme mačetu. A teď je rozsekáme. Máme ještě shotgunku. Z toto. Lepší je mi shotgunu a nějaký samopal, ale na to shotgunu, protože my jsme skillové. Jsme skilla, yeah. Vendeline, kde pak seš? A je druhý, dobrý, nevadí. Tady aspoň, i když tam není napsaný, tak vidíte, jaké jste národnosti.
To potřebuji strašně vědět, protože to opravdu nevím. Já jsem pojím se, že jsem Američan. No a po nějakých chlapci si to v hospodě v Praze myslí, no okej, okay, no. Nic, nevadí. Jdeme proto tady rozebírat. A jdeme na to. Vezmeme náboje. Které nepotřebujeme. Jo, teď je to metal. Žádnej zombík. První. Druhý. Třetí. Čtvrtý. No, co jsem se díval na YouTube na to, jak vypadá ta nejtěžší úroveň, tak bych neměl šanci. A na vás vypěn asi milion. Oh yeah. Pum. Grana. Co myslíte? A přebijeme si shotgunku. Přebiju. Pum. Tady i shotguny jsou tady dokonce na velkou vzdálenost, což je taky super. No, to bylo teda zase rychlý. To jsou fofry. A jak už jste viděli na začátku, tak tam ten velká obluda, takový ten s tím rotačákem, ten tam je bude taky. Ten vždycky po 10. wave. Podle toho teda, jak si hrajete dlouho, medium nebo short, a když máte long, tak je to 10 wave. Já se snažím obojí. Tuš, tuš, tuš. Pozor, nebo vás tady vykochám. Ojžiši. What the fuck is that, you motherfucker? You? Oh? Oh, you? You not talk me? You dick? Ah! Dobré, jsme připraveni. You metal. I waiting for ya. Yo! Yo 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 yo. Yo. Boom. Boom, jsou vykastrovaní. Dum dum dum. Přebi. Vota žik. Vota žik. Vota dik. Vojta dik. Oh, čus. Přebi. Až kerák. No mě to pálí kulky. Přebít. Kamo, to se mi zdá jako zbytečný, ale to je jedno. Schováme a jsem připravený. Jo, a já nic nevím, já sice nevidím. Když chytete takovýhle hráče, jako se tady chytil, a ještě Čecha, nemám takový. Prostě super, musím to fakt doporučit. Když chytete ten správný server, vás to bude bavit. I když je to vlastně furt to samý. My jsme u 6. wavy a už jen poslední dva zombici. To bylo co? Tak, skočíme si tady nakoupit. A jo, Major. No jo, ale protože jsem blázen, tak si dáme. Ne. Máme si nějaký samopal. Jo, nejlepší je tady s krháčkou, můžu doporučit. Ale já jsem blázen. A koupím si Colton AK-47. To měl být anglicky, jestli jste nerozuměli. Ale já si jste nerozuměli. Když jste tak nerozuměli, já jsem prostě chuj. OK. Jo, rozjedem tu. Jo, rukovnice, jak ušitá. Jasný. Rozjedem tu. Dopojí se apka ten jeden život a já jsem zase nejen kvůli masy dostal ven. Ale já to najdu jako předtím na poslední chvíli. Tudy? Ne?
Ne, blbost. Za Francouzem to najde. Čau. Ty nevěříš Čachovi? Ty nevěříš Čachovi, Francouzi? Jo, ty furt se čumíš? Pojď, ne? Jsem těch pleskl mezi očí tím. Tak. Tak. AK-47. Dnes vejm inbound. Jo, lak. To je zahojící lak. 85 zombíků. 4, 2 Češi, Francouz a... Ten třetí nevím co. A kde je metal? Dneska nehraje metal? Teda dneska, teď nehraje metal, švih tam granát. Tak. Tak, IKčko přibejme. Tuf. A čus. Tak, shotguna. Na scénu. Ježíši Kriste, jdu držit. Tak. Aha, ještě náboje, nevadí. Nabij to, dělej. Zachráním tě. Daleko jsi nedošel, kámo. Vyřízeno. Tak, teď přichle přebijeme. A čo, Vendolíne! O, oh, ten jsem hledal, jestli vede. Ještě zase jeden? Bože. Já se, aha. Tady je Friendly Fire, a oh, fuck. Fat fuck, what the dick? Čau, Vendolíne. Doplníme hapy. Tak, odepíšeme. Nábojů je dost, takže stejně bychom tam moc to nenakoupili. A určitě si tu někdy, když tak budou. Tak. A je to tady zahojující lak. A nápoje. Pardon, že se teď trochu soustředím. Freddy! Ne! Freddy, to se nedělá! Tak, Freddy! Už to nejsi, to máš štěstí. Jo, je mrtvý. Tak. Ale už jsem třetí, 134 kg. Tak.
Ježiš, já trefil dva chuje, ale reven. Tak, je to metal. Opravdu je to metal. A nějaký metal! Tak a ještě musím říct, že protože teď nějakou dobu jsem nahrával a Watch Dogs, vypadá to, že nějak teď na nějakou dobu stopnu. Protože to natáčí vlastně úplně všichni a nikdo jsou to ani vlastně, protože z 80 odbrama já si toho moc jako nepospírám zhlednutí. Takže teď občas natočím nějaký díl, ale budu to spíš tak pauzovat, jakože nebude to tak často vydaný. Pokud ho vydám, tak to bude docela úspěch. Jenže já už nahrávám strašně dlouho, že? Vydám si na mobil. Ježiši Kristus, to už je dlouho. No. No tak já chci aspoň tady tu hru dohrát, takže rychle za Vendelínem. Zametal na ně! Oj, help. Thanks, man! Tak. Tuc. Tak to přebijem. Tak to byl metal vlastně. Tím se neoddělnu třetí místě. Jo. Tak. A rozjedem to. Jaký zombík? Nevím. To není bloko, a pak už je konec. OK. A jakmile tohle dohrajem, tak finito. Pak to ukončím. Aspoň to bude takové delší podlové doby video. Doufám, že záživný. Tak, ale já už se připravím, už na tu úplně poslední waveu, takže tohle ne, to taky ne, a já si koupím. To tady? Ne. Jo. Golden si koupím si Golden. A to si koupím něco levného, co vystřelím na Dual Golden Hand Cannony. Tak, a tohle si ještě opravíme. A tohle můžeme tím pádem šetřit, ale můžeme to taky použít. Tak. A já zase musím jít zatím, že? Jo, tady jsou někde schody, tady, čau. A já jdu za Vendiošem. Ne, tudy. Ne. Tudy. Next wave inbound. Dobře, není čas na šetření nábojů. Bum. Tadle AA-12 je prostě boží. Tak.
Je to prostě bombí. Co vypneš? Oho. Schováme. Bum. Bum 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 bum. Je to prostě pizda. Vydrž, chviličku, hned ti helfnu. Oh, thanks man. A mě došli dápy. Teď už. Nevadí, teď to vyjde. Teď už jsou jenom 3 zombie. A připravujeme si na velkou obluďáka, který ho zabijeme pomocí mé pokonící. Možná pokud napadne, většinou napadne mě, ale třeba napadne někoho jiného. Tak. Tak a teď to bude hustý. Čeru blbě. Celý problém máme. Takže rychle potřebujeme náboje. To stíneme, máme ještě přes minutu. Takže sežneme náboje, zabijem ho a pro dnešek to zakončíme. Takže musím si přidat Vindhillia. Šup, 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 šup. Tak, tohle taky prodám. Taky, šup. A repair, ano. A rych. A pro jistotu. Ne, to už nebude potřeba. Počkat, jak si, já si teda rovnou přidám toho ven, ne, to nebudu dělat, já kašlu na tom. Já si ho pěkně přidám potom. Aha, já jsem blbě nepřebyl, takže teď mám o zásobní méně. Nevadí, nevadí. Endeline, ještě to teď vůbec bude? Asi ne. Tak, nevěděl, v tom nechám. Jako bruto je s tím. Jo, tak, jdeme na to. Přebít. Přebít. Za mnou. Pojď, jdeme. Připravit si shotgunku. What is that? Oni ho zabili? Juuu! Vy jsou mi! Survivet! Vy survivet! Fuck yeah! Tak jo, jdeme na to. Takže... Děkuji za zhlednutí tohle videa, pokud se vám video líbilo, můžete dát like a pokud ne, tak můžete dát dislike a můžete okomentovat a bla bla bla. Takže ještě jednou děkuji za tohle videa, s vámi loučí Craftik.cz, tak čuuu.